nechci to podceňovat. Samozřejmě se všichni můžeme domnívat, v čí zájmu toto zařízení tam bylo instalováno. Svědčí to skutečně jenom o tom, že ta strana Věci veřejné se navzájem hlídala, nedověřovali si a dělali takovéto skutky, aby se drželi pohromadě, aby měli informace úplně o všech členech a dokázali si je takzvaně podchytit. Jenom zdůrazníme, že Česká televize měla v posledních minutách také ambici pro reakci oslovit předsedu strany Věci veřejné Radka Jona, což se nám zatím nepodařilo. Pane Bublane, jako člověk, který jste vlastně vyzkoušel post ministra vnitra, jako člověk, který se pohybujete v oné bezpečnostní agendě i jako člen českého parlamentu, jste schopen odhadnout, jestli bude možné zjistit, komu toto zařízení mělo sloužit, anebo ony štěnice jsou natolik anonymní, že i po jejím nálezu se vůbec nikdy nemusí zjistit, kdo ji tam instaloval, ke komu směřovaly ony informace, které mohly být, pro které si někdo mohl tuto štěnici instalovat do bytu Kristýny Kočí? Záleží, jak to zařízení je kvalitní a jak bylo napojeno, jestli bylo napojeno na mobilní telefon, tak se určitě se to zjistit dá, komu to sloužilo nebo kdo to spouštěl. Tady je aspoň důležité vidět, jak bylo vážně míněno to, že jsme chtěli, aby se data z mobilních telefonů uchovávaly aspoň po dobu nějakých 6 měsíců, protože teď se bude muset jít zpátky a operátor bude muset sdělit, kde došlo k tomu spojení, na jaké číslo to bylo aktivováno a samozřejmě, kde to číslo bylo lokalizováno a podobně. Takže technické možnosti tady celé určitě jsou. Záleží na těch, co tam instalovali, jak byli při opatření nebo jak za sebou zametli stopy, ale určitá naděje tady je, že by se odhalilo, komu to sloužilo. Poprosím také ještě, když už vás máme na telefonu, o stručné vyjádření k dnešnímu dění. Myslím tím dnes na 7 hodinu naplánovanou K9 a také příslib ČSSD, že hodláte zhruba do jednoho týdne se rozhodnout, jestli půjdete do iniciace hlasování o nedůvěře vládě. Platí to pořád, anebo přece jenom ten vývoj posledních hodin, některé přísliby demisí, jisté sklidnění, alespoň pro dnešek, jestli vás korigovalo v tomto názoru? Tak já mohu mluvit jenom za sebe, protože my jsme k tomu ještě žádné větší jednání neměli. My plánujeme na tento týden velké zasedání našeho klubu, tak tam zcela určitě padne nějaké rozhodnutí, jestli půjdeme do toho hlasování o důvěře nebo nedůvěře vládě. Spíš jsme se přikláněli k tomu, aby vláda, pokud je v takovémto rozkladu nebo v takovémto jiném stavu, tak aby sama požádala o důvěru, aby měla jistotu, že může vládnout. Takže já bych preferoval to, aby sama vláda požádala poslaneckou sněmovnu o vyjádření důvěry. Já se také ptal kvůli tomu, že dnes Alexandr Vondra, což byl terč výrazné kritiky ČSSD v posledních týdnech, naznačil, že je ochoten, jak se říká, dát svou funkci k dispozici. Tak jestli toto právě mění trochu akcent razanci ČSSD, protože ona v posledních dnech tuto kauzu mimořádným způsobem povznášela. Teď Alexandr Vondra alespoň jednou nohou je nakročen mimo vládu. To jsou takové vynucené demise, tady to jsou ústupky, aby za každou cenu se ta vláda udržela. Je otázka, jak s tím ostatní členové v koalice budou souhlasit, nebo jestli to bude skutečně jejich vůle, nebo je to takový tlak na to, ustupme nebo udělejme všechno pro to, abychom se udrželi. Tak já to v tuto chvíli neumím vyhodnotit. Tolik František Bublan, předseda výboru pro obranu a bezpečnost z Poslanecké sněmovny. Děkujeme, nashledanou.